Pořad obsahuje násilí. Zvažte sledování. Je 4. července 1987. Athénská komunita je venku a užívá si svátku. Ale ne všichni slaví. Dnes budou zavražděni 4 z rodiny Kuncových a jeden bude pohřešovaný. Během pár hodin nám došlo, že byla vyvražděna celá rodina. A ten příběh byl čím dál víc zvláštní. Mají podezření, že jedna z obětí je drogový dealer. Podstatné je, že jsou 4 lidé mrtví a jeden se pohřešuje. A my máme spoustu otázek. Lidé nevědí, jestli jde o obchod s drogami nebo loupež, co se zvrtla, nebo to udělala Helena Kuncová sama. Ale v komunitách, jako jsou Athény, někdo něco ví. Crime and Investigation uvádí Vražedné město. Když pojedete po silnici 97 na cestě z Medfordu dolů do Vasau, narazíte na Athény ve Wisconsinu. Je to místo, kde se rodí americký sen. Návštěvníci se mohou v místní kavárně zastavit na kávu s přáteli nebo kvůli 116. ročníku poutě, aby si vyzkoušeli hry, které se konají v srpnu. Město je známé svou tichostí, je perfektní pro založení rodiny, má skvělý fotbalový tým a přesto se tu stalo něco děsivého. Před více než 30 lety se 10 kilometrů západně od města stal masakr, který navždy změnil komunitu a okres Marathon. Pro noviny jsem pracoval asi 6 měsíců, když byli Kuncovi zavražděni. Kuncovi byli původně z Manitovoku a nemohli si vybrat horší dobu, kdy přijet do okresu Marathon. Okres, který jednou byl součástí dřevařského průmyslu ve Wisconsinu. Dřevo z okresu Marathon postavilo Chicago, ale jediné, co zůstalo, byly pařezy. Okres Marathon byl považován za nejchudší oblast ve Spojených státech. Rodina Kuncových se tu usadí začátkem roku 1906. Žijí samotářský život na jejich farmě o 44 hektarech, 10 kilometrů západně od Athén. Poté, co Ignác a Anna Kuncovi zemřou, zanechají svou rodinnou farmu jejich synovi, Clarenci, který na pozemku postaví současný domov. Athény jsou menší komunita a primárně se zaměřuje na zemědělství. Farmy na mléko. Slyšeli jste rčení americká země mléka, na to jsme hrdí. A jestli jsme tam o něčem na konci 80. let dělali reportáž, bylo to buď o zemědělství, nebo možná o rozšíření dálnice. Takový případ vraždy je prostě to poslední, co byste čekali. Do léta roku 1987 žili na farmě sourozenci Irena, Marie, Clarence a Helena Kuncovi se dvěma syny. 30-letým Randym a 55-letým Kennethem, který je velmi stydlivý. Všichni kromě Kennetha žijí v schátralém hlavním domě, kde topí kamny na dřevo a neteče tam voda. Zdá se, že se pro rodinu Kuncových zastavil čas. Ze 6 lidí, kteří na pozemku žijí, byl zaměstnaný pouze Kenneth, známý jako Kenny. Své dny tráví v místní sírárně, zatímco zbytek rodiny přežívá na sociálních dávkách.
Jsou známí jako místní sběrači a farma Kuncových je plná starých nástrojů a vozidel, které koupili a prodali. Kvůli životu v ústraní, který zdědili po rodičích, je většina rodiny Kuncových mimořádně uzavřená a samotářská. Helena a Randy byli vždy spolu. Randy je Helenin šofér. Neustále ji vozí, kamkoliv potřebuje. Často čeká v autě, zatímco něco vyřizuje, i když každou neděli snídá ve městě. Helena Kuncová je pro většinu komunity záhadou. Je tichá a slušná. Jako většina její rodiny se pořád obléká, jako by byl rok 1930. Jakoby čas plynul všude, kromě jejich farmy. Kuncovi jsou téměř vyčleněni z komunity. S lidmi v Aténách se stýkají tak málo, že jsou vnímáni jako podivní. Ale 4. červenec je v oblasti jako Atény důležitá událost. Je to doba, kdy se sejdou všichni, kdo tam žijí. Jako pro většinu rodin v Den nezávislosti je tato sobota pro rodinu Kuncových typický rodinný den. Užívají si společný čas na dvoře, mají piknik a oslavují. Helena a Randy jsou v Aténách, ve městě kilometry daleko od svého domova. Užívají si oslav 4. července. Společně odcházejí okolo 10:30 po ohňostroji. Kenny Kunz se jde také bavit. Jde do sírárny, kde pracuje, aby vyčistil svou dodávku a dal si pár drinků. V určité chvíli tu noc Kenny koupí ohňostroj. To je 4. července normální. Kenny má u sebe spoustu hotovosti, ale odkud se vzala? Někteří věří, že prodává drogy pro svého mladšího bratra Randyho, který je podle svědka drogový dealer v oblasti. Skryté tajemství venkova Wisconsinu je, že se z velkých komunit, z velkých měst, rozšiřuje užívání drog. Lidé chtějí zoufale uspokojit svou drogovou závislost a udělají proto cokoliv. Ale jestli to znamená drobné zločiny, tak budiš. A to je pro malé komunity potíž. Nevědí, jak se s tím vypořádat. Samotářská povaha Randyho Kunce a nedostatek zájmu z něj vytvořili perfektního kandidáta na potenciálního drobného dílera. Je rozumné, že by do toho Randy zapojil Kennyho? Jako jediný z rodiny s normální prací by měl přístup k více zákazníků. Je 22:50 a Kenny je v sírárně. Ještě netuší, co se stane na rodinné farmě. Domů dorazí Helena a Randy, kteří od ohňostrojů odešli okolo 10:30. V určitou dobu mezi 10:30 a 11:00 Irena usne při sledování televize v obývacím pokoji. Clarence spí v posteli, která je v místnosti. Šel si lehnout okolo 8:00 večer. Ale někdo má s rodinou Kuncových zlověstné plány. Co se v tu horkou červencovou noc stalo na farmě Kuncových? Když se Kenny vrátí okolo 5:00 ráno na farmu, snaží se být co nejtiší. Ví, že je brzy. Spal ve svém autě a nechce nikoho vzbudit, když přišel domů. Když přišel Kenny domů, zdály se mu zvláštní dvě věci. Randyho auto nebylo před domem a v 6:00 ráno hrálo rádio. Nahlas. Uvědomí si, že je něco špatně. Jde k domu, aby zjistil, co se děje. V tu chvíli uviděl Marii zhroucenou na schodech. Jeho teta Marie leží mrtvá na schodech. Kde jsou ostatní? Kenny vstoupí do domu, kde najde svého bratra Randyho, mrtvého v kuchyni.
Když se porozhlédne, zjistí, co hrozného se stalo. Jeho strýc Clarence je také mrtvý. Začíná si uvědomovat závažnost situace. Jeho pozornost se obrátí k jeho matce Heleně, která je pohřešovaná. Kde je? Je v domě? Je venku? Helena není k nalezení. Athény, Wisconsin. 1105 obyvatel. Jsou známé pro svou 116 let starou pouť, je to tiché město, perfektní pro založení rodiny. Je plné polí, které jsou rozprostřené po celé krajině. V malé oblasti známé jako Burns, jen 10 kilometrů od Athén, leží rodinná farma Kuncových. Tady se pole mění na hustý les. Na tomto místě byl spáchán ten hrozný zločin. Kenny Kunz právě učinil překvapivý objev. 4 členové jeho rodiny jsou mrtví. A jeho 70-letá matka Helena se pohřešuje. Je ráno 5. července 1987. Soudní lékař okresu Marathon, John Larson, právě dorazil na místo činu, kde našel Kennyho Kunze, jak zasmušile stojí před domem. Nic ho nemohlo připravit na to, co objeví uvnitř. V době případu Kuncových jsem byl soudní lékař okresu Marathon. Byla to velmi neobvyklá událost. Nevím, jestli byly v Athénách za ty roky spáchané vraždy nebo nějaký druh závažného zločinu. Když jsem dorazil na místo činu a šel do domu, přímo za dveřmi zadní verandy bylo tělo Marie Kuncové. Byla zjevně postřelena. Jsem bývalá vyšetřovatelka. Když jsem narazila na místo činu, kde bylo několik obětí a upozornili mě na to, tak to byl první varovný signál, protože většinou se jedná o něco podezřelého. Takže jsem automaticky řekla policii, aby zajistili místo činu, abychom mohli zachovat všechny důkazy. Tak ho nikdo nekontaminuje, abychom získali jasnou představu, až místo projdeme s týmem na forenzní identifikaci, abychom určili, co se vlastně na místě činu stalo. Chce to naprostou přesnost. Randyho tělo vykazuje známky souboje a na dveřích nejsou žádné stopy násilného vniknutí. To úřady vede k názoru, že Kuncovi pachatele znali, nebo je aspoň dobrovolně vpustili. Randy Kunz leží v kuchyni. A Randym jsme se zabývali, protože měl ránu blízko středu čela a byla to otevřená rána. Zpočátku jsme si nebyli jistí, jestli je to od nějakého ostrého předmětu, možná sekirky. Utrpěl úder tupým předmětem do hlavy. Nejenže byl postřelen, ale ještě byl zasažen předmětem. Existuje formulace důkazní řetězec. Policie se ujistí, že jediný, kdo z místa činu sebere nějaké předměty, je jednotka forenzní identifikace. A oni převezou důkazy z místa činu do kriminální laboratoře. To stejné se stane s tělem. Vezmeme tělo do márnice za přítomnosti policie a znovu musíme zachovat všechny důkazy, než proběhne pitva. Ukázalo se, že rána na Randyho hlavě bylo škrábnutí po kulce, která prošla kůží a škrábla ho. A po pitvě se nám podařilo zjistit, že to byla rána od kulky. Jeden technik kriminální laboratoře, který se dobře vyzná ve zbraních, měl silné podezření, že to byla poloautomatická dlouhá puška. Clarence ležel na pravém boku a měl 2 střelné rány přímo pod pravým okem. Bylo tu tělo starší malé ženy, identifikované jako Irena Kuncová. Seděla na křesle, měla skloněnou hlavu.
Forenzní důkazy naznačují, že rodina zemřela 4. července mezi 10:30 a 11:00 večer. V tu dobu dorazili Helen a Randy domů poté, co odešli od ohňostrojů. Vyšetřovatelé přemýšlejí, jestli to byla jen loupež na odlehlé farmě, která se zvrtla. Ale zdá se, že jsou tam všude peníze. Najdou obálky plné peněz. Celkově 22 tisíc v hotovosti. Ekvivalent dnešních 50 tisíc dolarů. Ale odkud se ty peníze vzaly? Je to z Randyho údajného obchodu s drogami? Jestli to nebyla loupež, co bylo motivem hrozného zločinu? Netrvá dlouho, než vyšetřovatelé objeví znepokojivé známky podstaty domácnosti Kuncových. Bez ohledu na nepořádek. I přes neskutečnou špínu v domě Kuncových je tu nová televize a video. A vedle toho jsou tu tucty a tucty pornografických videokazet, volně ležících v obývacím pokoji. Všechna těla byla umístěna do pytlů na mrtvoly. V té době měl úřad šerifa pick-up, který měl střešní box. Je docela trapné, když se zamyslíte, že jsme převáželi těla v pick-upu. Není to příliš důstojné, ale jinak to nešlo. To byly možnosti, které jsme v té době měli. Byl jsem v tom domě a skoro se tam nešlo pohybovat. Bylo tam hrozně moc věcí. V hlavní místnosti v obývacím pokoji spal Clarence se svými dvěma sestrami, Irenou a Marií. Všude byla pornografie. Hromady pornografie. Podezření okamžitě padne na jedinou osobu, která je snadno k dispozici. Kennyho Kunce. Často se tomu říká vyhlazení rodiny, kdy jedna osoba z rodiny trpí pod rukou jedné nebo více osob, které zavraždila. Vzhledem ke stavu domácnosti a znepokojivým důkazům, které našli uvnitř, si vyšetřovatelé zpočátku mysleli, že je Kenny podezřelý. Úřad šerifa Kennyho ihned vyloučil jako podezřelého, protože když vběhl do sousedního domu a požádal je, aby zavolali policii nebo šerifa, a oni přijeli, tak řekl, v domě jsou 3 mrtví lidé a 2 se pohřešují. Ale v domě byli ve skutečnosti 4 mrtví lidé. A kdyby je zabil, řekl by to správně. Na farmě Kuncových objeví zajímavější důkaz. Z nějakého důvodu je Randyho auto zaparkované v zahradě, kterou Randy čerstvě zoral. Podle sousedů se to ještě nikdy nestalo. Jsou tu nějaké stopy po pneumatikách. Většinu z nich lze vysvětlit, ale jedny stopy jsou záhadou. Ale nejdůležitější otázkou zůstává, kde je Helena Kuncová. Je stále naživu? Co ví o vraždě její rodiny? Motto Athén ve Wisconsinu je přátelské město, které drží při sobě. Když se doslechli, že Helena Kuncová zmizela a zbytek její rodiny byl zavražděn, přesně to udělali. Členové komunity zahájí pátrání na 44 hektarech farmy Kuncových. Prohledají stodoly a hektary velmi zalesněné krajiny. Když Helenino zmizení přetrvává, úřady rozšíří pátrání. Ale stejně nic nenajdou. Vím, že proběhla spousta pátrání v kukuřičném poli, v lesích. Měli dobrovolníky. Bylo velmi zneklidňující, že po Heleně Kuncové nebyla ani stopa. Komunita byla neskutečně otřesená, že se v tomto malém městě stala vražda. Nejzvláštnější částí případu bylo, že zmizela 70-letá žena Helena Kuncová. Lidé nosili placky, na kterých bylo napsáno, kde je Helena. Neuvěřitelně soukromé osobní informace rodiny Kuncových jsou teď pod drobnohledem. Vyšetřovatelé začínají analyzovat Heleniny pohyby. Mohla by být pachatelem ona? Jen pár týdnů před incidentem si Helena koupí náboje ráže 22. Na to, čemu se říká střílení kosů.
Ale protože je vražedná zbraň také ráže 22, podezření stoupá. Mohla Helena mít motiv k tomu, aby zabila svou rodinu? Když Helena čekala Kennyho, právě dovršila 15 let. A tvrdila, že ji znásilnil pašerák, který žil na druhé straně silnice od farmy Kuncových v okresu Marathon. Odsoudili ho za pohlavní zneužití. Šel do vězení asi na 18 měsíců, přišel o svou farmu a nakonec zemřel při autonehodě. Ale ten pašerák řekl, všichni vědí, že Helena a její bratr Clarence jsou v romantickém vztahu. Myšlenka, že Kenny byl Helenin syn ze vztahu s jejím bratrem Clarencem, jednou z obětí střelby, prostě nikdy nezmizela. Když se úřad šerifa zeptal Kennyho, kde jsou oběti, řekl, že jeho strýc Clarence je také jeho otec. Nejprve si šerifové mysleli, že je jen zmatený, že nechápe, co se tu děje. Ale on to myslel vážně. Byly tu další důvody k podezření, že Helena mohla být naštvaná. Reportér pro Associated Press dělal rozhovor s majitelem obchodu s nářadím v Aténách. A ta osoba řekla, jak se máte? Ona řekla, jsem hrozně naštvaná. Jediné, co moje rodina dělá, je, že celý den sleduje pornografii a já je chci zabít. Jsem hrozně naštvaná. I když Kenny později popře, že při výslechu nahraném policií řekl něco o incestu, pornografické videokazety, které nalezly v domě, a Helenino vlastní prohlášení v obchodě s nářadím, nabádají vyšetřovatele, že je s domem Kuncových něco v nepořádku. Donutili všechny ty roky stereotypu a špíny Helenu k tomu, aby jí přeskočilo? Myslela to vážně, když řekla, že je chce zabít. Bylo to na ní příliš? Je tento problém s pornografií poslední kapkou. Vzala co nejrychleji nějaké peníze s vědomím, že Kenny přijde brzy domů a potřebovala odtamtud zmizet. Policie se ji snaží zoufale najít, protože je klíčem ke zjištění, co se opravdu stalo. Čtyři členové rodiny Kuncových byli zavražděni a 70-letá Helena Kuncová se pohřešuje. I přes obrovské pátrání úřady pořád nevědí, kde Helena je. Rozšířili své vyšetřování v naději, že najdou více vodítek. Úřady slyšely zvěsti o Randyho obchodu s drogami. Mohlo to mít něco společného s tím, co se stalo. Pro vyšetřovatele je ponižující zážitek, když máte místo činu s malým množstvím důkazů a všichni se na vás dívají, všichni chtějí odpovědi. Je na vás vyvíjen různý tlak z médií a také komunitou. Když nemáte žádná vodítka a nemáte žádné podezřelé, tady začíná pravá těžká policejní práce. Protože víte, že někde musí někdo něco vědět. Uběhnou měsíce a Helena se stále pohřešuje. Nedávno si od Kuncových koupil auto mladý muž, Chris Jacobs III. Možná ví něco, co by vyšetřovatelům mohlo pomoci porozumět světu Kuncových. Možná něco viděl nebo si všimnul někoho dalšího na jejich farmě, což by mohlo být vodítko. Byl to mladý muž, farmář ze sousedního okresu Taylor z venkova Medfordu. Chris Jacobs byl zatčen za krádež auta, které rozebral a díly zahodil do bažiny nedaleko svého domu. A byl to jen potížista. Policie doufá, že jim Chris poskytne informace o Kuncových, protože s nimi obchodoval. Ale neřekne nic nového, takže ho propustí. Dodatečně jim soused podá zprávu, která může vyšetřovatelům poskytnout odpovědi, které potřebují. Když 4. července 1987 jela sousedka Alice domů, jela po cestě blízko farmy Kuncových. Všimla si auta, které čekalo blízko vchodu na farmu, ale oslepila ji svítilna.
Auto ji nezvykle sleduje, než přejede farmu Kuncových. Ale povede to k zatčení? Jak to pomůže úřadům, když neviděla řidiče? Březen 1988. Do Wisconsinu právě dorazilo jaro a dva chlapci venku rybaří. Jejich smysly zachytí hrozivý zápach, který je dovede k strašnému objevu. Ostatky Heleny Kuncové byly nalezeny po skončení pátrání na jaře 1988. Byla nalezena poslední oběť, ale co přesně to znamená? Teď máme pátou potvrzenou oběť, ale nejsme blíže tomu, abychom někoho obžalovali nebo případ dostali k soudu. Helenino tělo bylo nalezeno v přírodě. Matka příroda s horkými paprsky a větrem a také blízkost vody. O tolik měsíců později by bylo velmi těžké provést vizuální identifikaci těla. Bylo to opravdu složité. Pro vyšetřovatele je nejdůležitější pozitivní identifikace. Hledali jsme věci jako Heleniny otisky prstů. Hledali jsme jaké... ...které nalezli u Kuncových. Po dalším pátrání objeví policie v autě Chrise Jacobse ruční svítilnu. Místní sousedka Alice řekla, že ji někdo v tu osudnou noc zasvítil svítilnou do obličeje, když projížděla okolo farmy Kuncových. Je povinností státního zástupce, aby shromáždil dostatek důkazů pro prezentaci soudu, aby prokázal svá obvinění bez důvodných pochybností. Takže když se státní zástupce rozhodoval, jestli má nebo nemá zahájit trestní stíhání ve jménu federální vlády, musel zvážit dvě otázky. Nejprve, jestli má dostatek důkazů, a za druhé, jestli je stíhání případu v zájmu veřejnosti. Státní zástupce se musí ujistit, že má před začátkem soudu všechny důkazy, které si myslí, že jsou k prokázání případu nutné. Důkazy proti Chrisovi Jacobsovi se hromadí, ale Chris trvá na své nevině. Policie má pocit, že to je jejich člověk a vznese proti němu obvinění. Chris si od Kuncových choupí vozidlo. Tohle víme. Ale státní zástupci mají teorii o tom, co se během setkání stane. Státní zástupci teorizují, že Chris musí jít do domu Kuncových pro účtenku. Uvnitř Chris se šokuje jejich dům a způsob života. Chris si všimne, že tam leží peníze. Poté, co dostane účtenku, plánuje rodinu Kuncových oloupit. Klíčový svědek obhajoby, místní muž, Wayne D. Weiler, učiní vyšetřovatelům prohlášení o tom, že mu Chris Jacobs řekl, že rodinu Kuncových plánuje oloupit. Vyšetřovatelé tvrdí, že Chris a jeden nebo dva další nejmenovaní jednotlivci se připlížili k rodinné farmě a brutálně zavraždili celou rodinu. Muži získají přístup do domu a požadují peníze, které Chris viděl. Něco muže vyleká a věci se zvrtnou. Snažil se Randy bránit svou rodinu před útočníky. Následuje potyčka. Možná Chris neočekával, že se Kuncovi budou bránit a Randy zemře jako další. Ale stalo se něco, co je nejasné. Co se stalo Heleně? Co je na ní tak jedinečného, že ji Chris a ostatní útočníci vezmou sebou? Proč v domě zůstalo tolik peněz? Je motivem loupež? Vyšetřovatelé tvrdí, že stopy pneumatik z farmy Kuncových se shodují s Chrisovým autem. Viděla je Alice, když projížděla kolem?
Podle pitvy Helena zemřela téměř ve stejnou dobu jako zbytek rodiny. Její tělo pohodili v bažině 31 kilometrů daleko v okresu Taylor. Když Jacob se několik měsíců předtím zatknou za krádež a rozebrání auta, najdou ho, jak hází díly z auta do bažiny okolo farmy. Helenu našli ve stejné oblasti. Navzdory důkazům proti Chrisu Jacobsovi má jeho právník jinou teorii o tom, co se v tu noc opravdu stalo. Rodina Kuncových je zavražděna na své farmě během nepodařeného pokusu o loupež. Vyšetřovatelé shromáždili podstatné důkazy, které podle nich usvědčují Chrise Jacobse III. Obhajoba musí tato obvinění vyvrátit, jestli chce Chrise zprostit viny. Nábojnice nalezené v pokoji Chrise Jacobse se shodují s těmi, které našli na farmě Kuncových. Nebo ne? Svědek obhajoby vznese protest, že to je pouze možná shoda. Kromě toho, jestli chtěl Chris Kuncovi oloupit, proč tam zůstalo tolik peněz? Chrisův právník má také pochybnosti, že může být s případem spojen tak chatrným a nepřímým důkazem, jako jsou stopy pneumatik. Je prokázáno, že Chris byl u Kuncových, aby si koupil auto. Samozřejmě, že tam jsou jeho stopy pneumatik. Obhajoba tvrdí, že vražda je výsledkem nepodařeného obchodu s drogami a že je Randy známý drogový dealer. Potom předvolají svědka, Tracyho Barletta, který vypovídá, že od Randyho a Kennyho koupil pár dní před vraždami kokain v hodnotě 1800 dolarů. Jestli byli Randy a Kenny zapleteni v prodeji drog, možná museli na konci rušného 4. července zaplatit svým dodavatelům. Protože měl být Kenny zapleten do ilegálního obchodu, víme, že to setkání nemohl stihnout, protože ho v tu noc svědek viděl v sírárně. Viděla jsem auto Kennyho Kunce. Znáte jeho auto? Jo. A viděla jste i pana Kunce? Ano, viděla. A kde byl, když jste ho viděla? Vcházel do budovy. Zatímco Randy čeká na Kennyho, až dorazí se zbytkem peněz, jeho dodavatelé začínají být netrpěliví. Dodavatelé vejdou dovnitř a čekají na Kennyho. Narazí na Marii. Ta zemře jako první. Kenny není k nalezení. Začnou být zoufalí. Randy si je jistý, že jeho bratr ztratil pojem o čase a že tu bude každou chvíli s penězi. Ale je možné, že na to Kenny úplně zapomněl. Obhajoba předpokládá, že si Kenny příliš pozdě vzpomněl, že se měl setkat s Randym a dát mu ty peníze. Dodavatelé nedovolí Randymu žádné zdržovací taktiky. Musí tedy mít nějakou hotovost. Tak či onak vezmou si své peníze. Kenny míří domů, ale bojí se čelit bratrovi bez peněz. Rozhodne se raději úplně vyhnout domu, než čelit následku. Ale Randy musí hrát sám za sebe, když je jeho rodina v ohrožení. Na neštěstí podstoupí Kuncovi boj o život. Boj, který nemohou vyhrát. Ale proč vzali Helenu na jiné místo, kde pohodili její tělo? Odpověď znají pouze pachatelé tohoto brutálního zločinu. A muž ve vazbě trvá na své nevině. Teorie obhajoby jsou otestovány a většina z nich se rozpadá. Jejich svědek Randyho prodeje drog lže. Byl ve vězení, když údajná transakce proběhla. Ale pořád je tu otázka, odkud se vzala všechna ta hotovost v domě Kuncových. Jistě existuje více důkazů, které poukazují na nějaké zapletení s drogami, ale tak to není. Nenašli jsme žádné drogové náčiní, váhy, jehly nebo drogy samotné, žádnou marihuanu, kokain, obalový materiál, nic takového. Soud rozhodně probíhal na nepřímých důkazech, ale podle mě to byly silné nepřímé důkazy.
Nevím, jestli může někdo říct, že s jistotou zmáčkl spoušť. Nevím. Státní zástupci jsou přesvědčeni, že přednesli svůj případ. Obhajoba doufá, že budou schopni dokázat, že je Chris nevinný, když matka Chrise Jacobse třetího vypoví, že jí v 11 večer té noci pomáhal s porodem telete. Toto je pátý bod obžaloby, shledán nevinným z vraždy prvního stupně. Chris Jacobs III je shledán nevinným. Na konci tohoto soudu se porota rozhodne, že je Chris Jacobs nevinný bez důvodných pochybností. A to hlavně kvůli nedostatku pádných důkazů, které by ho se zločinem spojovaly. V této situaci je většina důkazů prezentovaných porotě nepřímých a naštěstí to porotě nepřipadá dostatečně přesvědčivé k jeho odsouzení. Byl jsem vážně překvapený. Z verdiktu jsem byl v šoku, nedávalo mi to smysl. A pamatuju si, že když jsem psal ten příběh, úplně se mi třepaly ruce, protože to bylo hrozně znepokojivé. Měl jsem pocit, že byla zavražděna celá rodina. A kvůli tomu, že byli zvláštní, se porota rozhodla tohoto muže zprostit obvinění kvůli pochybnostem. Nevíme, co se stalo, a vážně pošleme toho chlapce do vězení na doživotí? Úřadům došly možnosti. Jsou přesvědčení, že důkazy ukazují na Chrise Jacobse III., ale porota s nimi nesouhlasí. Musí se vrátit k důkazům a zjistit, jestli se neobjeví zlom v případu. Uplynou 2 roky, dokud šance zatčení a příběh nedá policii překvapivé vodítko. Je rok 1993. Od té doby, co byl Chris Jacobs zproštěn viny z vraždy rodiny Kuncových, pracuje na stavbě. Nicméně den před vypršením promlčecí lhůty je Chris Jacobs znovu zatčen. Pamatuji si rozhovor s ostatními kolegy. Nikdo z nás nebyl právník. Ptali jsme se sami sebe, můžou to udělat? Protože to zní jako dvojí obvinění. Dvojí obvinění je klauzule, která komukoli zakazuje, aby byl dvakrát souzen za stejný zločin. Je v ní uvedeno, že nikdo nemůže být trestně stíhán za čin, pro který již byl pravomocně odsouzen nebo zproštěn viny. Státní zástupci trvají na tom, že Chris Jacobs není dvakrát obviněn ze stejného zločinu. V roce 1989 byl obviněn z účasti na vraždě a byl zproštěn viny. Tentokrát je obviněn z únosu Heleny Kuncové. S jejich novou svědkyní, Chrisovou bývalou přítelkyní Stacy Weissovou, všichni napjatě poslouchají, jaké nové důkazy přednese. Tehdejší přítelkyně Chrise Jacobse řekla policii, že jeli domů z nějaké události bowlingové ligy. A Chris jí řekl, kdybych ti řekl, že jsem zabil rodinu Kuncových, co bys na to řekla? A zavezl ji k jejich domu a ukázal jí tu zahradu a ten dům. Zavedl ji i k bažině a ukázal jí, kde našli to tělo a řekl jí, že je zabil. A že tam zabil Helenu. Její prohlášení bylo, že ji znásilnil, aby dokázal svou mužnost, aby dokázal, že je muž. Odtud je příběh nejasný. Helena je následně zabita a její tělo pohozeno do bažiny. Obhajoba to napadla s tím, že je Stacy Chrisova bývalá přítelkyně, která na něj má spadeno po tom, co se rozešli. Říkají, že Stacy byla nedávno zatčena za loupež a tato obvinění si vymýšlí, aby státní návladní stáhl obvinění. Ale svědectví Stacy Weissové není jediný důkaz, který státní zástupci mají. Úřady mají účtenku za pneumatiky, které si Chris koupil poté, co byl u Kuncových. Společně s důkazy o pneumatikách z prvního soudu. Také mají nábojnice, které našli v Chrisově domě u Kuncových, a navíc svítilnu, kterou u sebe Chris měl. Tohle v kombinaci s Chrisovými výhruškami státnímu zástupci Wayneovi D. Weilerovi po prvním soudu bude porotě stačit. Chris Jacobs je odsouzen za únos Heleny Kuncové a 7. července 1993 je odsouzený na 31 let ve vězení. Navzdory několika odvoláním je odsouzení dodrženo.
Zatímco si mnoho lidí myslí, že byla Chrisovým odsouzením nastolena spravedlnost, někteří věří, že je nevinný a že je jen další obětí vražd v okresu Marathon ze 4. července 1987. Ať se stalo cokoliv, možná se to přesně nedozvíme. Víme, že Helena Kuncová a další 4 členové rodiny Kuncových skončili mrtví. Masakr rodiny Kuncových zůstává otevřeným případem, protože jediná osoba, kterou kdy za jejich smrt odsoudili, byla zproštěna viny. V případu nebyli jiní vážní podezřelí. Fakta stejně udivují úřady i výzkumníky. Kdo zabil rodinu Kuncových? Jedna z věcí, která ve mně zůstala už od začátku, je, že tito lidé možná žili jiným způsobem života, ale to, co se jim stalo, bylo strašné. Neudělali nic, čím by si tohle zasloužili. Chris Jacobs III. Byl podmínečně propuštěn v únoru 2020. Teď je zpět ve vazbě a má být propuštěn v roce 2029.